Dobrá. Tak teda jdeme pokračovat. No, no. Vidím, že tady jsou stany. Stany, nějací cizí lidi. No pěkné. Bezdomovec. Promiň, cizinče, ale nemám na tebe čas. Počkej minutku, proč si se mnou nechceš promluvit? Jsme velmi uzavřené společenství a nechceme tu žádné problémy ani zásoby z okolního světa. Prosím, nech nás být. Dobře, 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 dobře. Se nečerti. Zkusíme si tady promluvit se všema těma skvoterama a uvidíme, jestli náhodou něco oni neví o voltu číslo 15 a případně, že bychom mi přišli i na nějaký případný kompromis, se s něma nějak domluvit, aby trošku buď to odsud odtáhli, anebo začali trošku spolupracovat s tím NCRkem, dámy a pánové. Takže tady nějaká starší žena. Ahoj, já jsem Rebeka. Můžeme si promluvit někde v soukromí? A proč je třeba mluvit v soukromí? Šepta. Možná si o mě budeš myslet, že jsem blázen, ale mám takový pocit, že mě pořád někdo sleduje. Je to znepokojující a jsem z toho nervózní. No dobře, kde si teda můžeme v klidu promluvit? Díky, můžeme jít do mého stanu. Tak, tady si můžeme nerušeně promluvit. Nejdřív se chci na něco zeptat. Co chceš vědět? Hledám volt číslo 13. Nevíš o něm něco? Promiň, ale nic mě nenapadá. Můžeš se zeptat v NCR. Poslední dobou projevují o tenhle volt velký zájem. No, dobře, jdu na to. Právě odtamtud mě přesměrovali sem. Každopádně, kdo to tady vede? To bude Zeke. On to tady všechno vede. Najdeš ho v tamhletý budově. Ukazuje na severovýchod. Díky. Ještě se na něco potřebuju zeptat. Co chceš vědět? Co se tady děje? Říkáme tomuhle místu Squat, protože bylo osídleno bezdomovci a z mnoha měst. Není to nic moc, ale je to všechno, co máme. Na západ odtud leží město, které se jmenuje NCR. Vědí o nás už dlouhou dobu a nikdy nám nenabídli žádnou pomoc. A teď si najednou narokují tohle místo. Tvrdí, že to je jejich dávný domov a chtějí ho zpátky. Pořád jsem posílal lidi, kteří nás přesvědčují, abychom odsud odešli, ale oni nechápou, že my nemůžeme odejít. Nejsme tolik schopni, abychom přežili někde jinde. A co je tady tak důležitého, že tohle místo chtějí? No, je tady starý volt. Myslím, že je to číslo 15. Chtějí ho vybílit a ukrást odtamtud všechny staré technologie, které tam stále ještě jsou. No... Aha, rozumím. Co chceš vědět? Pověz mi něco o tom voltu. Nemáme o tom sice s nikým mluvit, ale protože potřebuju tvou pomoc, Darion opravuje volt. On je náš dobrodinec. Jakmile bude volt plně funkční, nastěhujeme se dovnitř a budeme konečně v bezpečí před nájezdníky a otrokaři. Hned jakmile budou v pořádku systémy na výrobu jídla a vody. Víš, je docela legrační, že ve voltu už prý opravili kdeco, ale ne světla. To zatracené místo je pořád ještě osvětleno pochodněmi. A Darion nechce, aby někdo věděl, co se tam děje. Bojí se, že kdyby na to někdo přišel, tak nám všechno seberou. A tak nám řekl, abychom se nebavili s nikým novým, kdo se tu objeví. Hlavně ne s nikým z NCR. Potřebuju ještě nějaké informace. Co chceš vědět? Děkuji ti, Rebeko, a teď si promluvme o tvém problému. Mám dceru, jmenuje se Chrissy. Je to trochu uličnice. Ráda se toulá, objevuje nové věci a všude strká nos. Ale jinak je to hodné, opravdu hodné děvče. Nejsou s ní problémy, vrací se domů včas a chová se jako zodpovědná dívka. Minulý týden se ale Chrissy nevrátila. Vyptávala jsem se všude po okolí, ale nikdo ji neviděl a ani o ní neslyšel. Zkoušela jsem ji hledat sama, ale Zek mě nenechal. On je tu něco jako náš vůdce.
Řekl, že pro mě není bezpečné, abych venku patrala na vlastní pěst a že pošle několik mužů, ale oni ji nenašli a navíc říkají, že ji možná chytli otrokáři. Nedokážu říct proč, ale myslím si, že ji otrokáři neunesli. Mám takový pocit, že je zatím něco jiného. Ten pocit mám od té doby, co jsem o Chrissy mluvila se Zekem. Potřebuju někoho, kdo jí pomůže vypatrat. Pomůžeš mi, prosím? Dobře, Rebeko, pokusím se ti pomoct. Mnohokrát ti děkuju. Nikdy ti za to nepřestanu být věčná. Počkám tady, dokud ji nepřivedeš. Hej, někdo venku odposlouchával. Viděla jsem jeho stín na stěně stanu. Teď utíká tam tudy. Ukazuje na severovýchod. Musel to všechno slyšet. Zkusím ho dohonit. Tak jo, severovýchod. Tak honem za ním. No počkej, ty lotře. Kde tě máme? To seš ty? Ahoj, já jsem Daria, s čím ti můžu pomoct? Neviděla jsi zde někoho utíkat? Tudy pořád někdo prochází, nezajímám se o ně. Podívej, jde o život mladého děvčete, její matka se o ní bojí, pomůžeš mi? No, je mi Promiň, jsem jenom strážce téhle cesty, nevím, o co tu jde. Já jsem taky kdysi měla dceru a ano, nějaký muž tudy prošel. Nechala jsem ho projít, protože znal heslo. Ale ty heslo znáš taky. Běž dál, já půjdu pryč. Díky, nezapomenu ti to, Dalio. Tak, dobře, děkuju. To bylo snadné, než jsem čekal. Daleko snažší. Tak, ať už je tam cokoliv, tak tam někde se bude nacházet právě ta dcera od té Rebeky. Chrissy, nebo jak se jmenuje. Že to ty budeš o tom něco vědět. Najezdník velkých kárů! Tak oni přežili, ty vole, já jsem měl za to, že oni byli všichni vyhubeni. Asi jsme nebyli dosti důkladní, ta hra s Pyrem, tam ve Falloutu jedničce. Měl bych tě odprasknout, ale jsem docela zvědavý, co mi řekneš. Jenom hledám ztracené děvče, neviděl jsi ji. Myslíš tu, kterou máme zavřenou tam vzadu? A se kterou si užíváme? No, tak tu jsem neviděl. Nechte to děvče na pokoji a budete žít. A proč bych to měl sakra dělat? Protože jestli budete bojovat, jeden z nás zemře. A já nechci zemřít o nic víc než ty. Takže to vyřešme v míru. Souhlasíš? No tak jo, dobře, tady máš klíč od její cely, ta holka je v zadní části přístřešku, seber ji a zmizte, ale už se nikdy nevracej. Jestli se ještě někdy potkáme, uvidíme, kdo z nás bude žít a kdo zemře. Díky, udělal jsi správnou věc, na to, že seš velký kán. Tak jo, takže mi dal klíček a budeme teda postupovat opatrně a potichoučku. Tak. Promluv si s Filem, kreténe! S jakým Filem? Nám je aspoň File, nebo něco takového? No, konec randiček tady. Klíček. Odemkneme, promluvíme a můžeme jít do piček. Přesně tak. Jestli se mě pokusíš znásilnit, budu nosit tvoje koule jako motýlka. Je ti to jasné? Motýlka? Jo, je to takový ozdobný kus zlatky, co se nosí okolo krku pro okrasu. Připomíná trošku šalu, ale pro muže. Tak, a teď si představ, že tě nakopnu vší silou tak, že ti to tvoje chlouba že se ti ta tvoje chlouba omotá kolem krku. Už je ti to jasné? Dovedu si to živě představit, ale prosím tě, neubližuj mi. Dobře, dobře, proč jsi tady? Chci jen vědět, kdo jsi a co se tady děje. V krátkosti, jmenuji se Chrissy, no tebe hledám a jsem ze Skvotu. Byla jsem minulý týden venku na průzkumu a našla jsem tu nějaký vchod. Myslela jsem si, že by to mohl být třeba starý opuštěný důl nebo něco takového. Rozhodla jsem se to zjistit. No a není to důl, je to tajný vstup do Voltu 15. Volt,
Walt používá banda najezdníků jako svoji základnu. Říkají si Kánové. Chytili mě, když jsem čmuchala kolem a jejich vůdce Darion mě tady zamknul. Lidé ze skvotu chrání ty chlapy tím, že jim pomáhají držet Walt v tajnosti, ale ani netuší, co tam dole doopravdy je. Darion nám řekl, že se Walt opravuje, aby jsme v něm mohli všichni bezpečně žít a měli spoustu vody a jídlo, ale všechno jsou to jenom lži. Byla jsem tam a všechno jsem viděla. Walt je mrtvý a stroje na výrobu jídla a vody jsou rozbité. Naše jídlo a voda pochází z přepadených karavan. Podívej, můžu jít domů a všechny varovat. Nemůžeme těm zrůdám už dál pomáhat. Vezmeš mě domů? Tak dobře, vezmu tě domů. Opravdu? Skvěle! Tak jdeme! No právě, tak můžu odejít míru milovně, neboj se. Tak jdeme, a jak utíká? Úplně jak vyplašená slepica, odsud vystřelila. Tak jo, takže to by bylo, dámy a pánové. To by bylo, tak teď doufám, že dostanu něco za protislužbu. Zachránil jsi moji dceru! Nikdy ti nepřestanu být vděčná! Děkuji ti! Prosím, počkej! Promluvím si s Chrissy a potom bych ráda mluvila s tebou! Dobře. Moje dcera mi všechno řekla! Těžko uvěřit, že Darion je takové monstrum po tom všem, co pro nás udělal! A to pomyšlení, že jsme mu pomáhali krýt jeho loupeže! Slibuji ti, že se to už tak nestane! Mluvila jsem se Zekem a ten mi řekl, že by tě chtěl vidět. Zastav se za ním. Dobře, díky. Tak jo. To vypadá, že to je na dobré cestě, dámy a pánové. Už si s náma chce promluvit i ten místní polovůdce. Ten Zek. No dobrá. Tak co pak máš na srdci, hochu? Rebeka mi řekla, co jsi pro ní udělal. Chtěl jsem se ti omluvit za to, jak jsme se k tobě chovali. Za to se mi chceš omluvit, já s tebou mluvím poprvé, ty kretene. Nezasloužil jsi to. Můžu ti nějak pomoct? No, mám na tebe pár otázek. Co chceš vědět? Pracuješ pro Dariona? Ano, jsem prostředník mezi ním a zdejšími lidmi. A nejsem z toho příliš šťastný. Obzvlášť teď, když vím, co je zač. Rozumím. Co chcete vůbec dělat s těmi lupiči? Nic. Mají zbraně a kontrolují zásoby vody i jídla. To znamená, že jsou... To znamená, že tomu tady velí. Tečka. Nic neumíme a bez Dariona nepřežijeme. Jak se proti němu můžeme ubránit? Vždyť žijeme v jeho milosti. A nepřemýšleli jste o vzájemné dohodě s NCR? To není tak jednoduché. Co máš přesně na mysli? Staňte se občany NCR, nechte je, ať tohle území připojí ke své republice a povolte jim přístup do Voltu a oni vás na oplatku naučí, jak samostatně přežít a poskytnou vám svou ochranu. To nezní špatně, líbí se mi to. Když to dokážeš s NCR domluvit, budeme ti zavázaní, ale taky by se někdo měl postarat o Dariona a jeho kamarády. A mělo by se to udělat hned, než zjistí, co se stalo a připraví se na útok. A proč to s Darionem neskoncovat teď hned? Budeš mít na své straně moment překvapení. Jo, to zní jako dobrý nápad. Výborně, hodně štěstí a díky. Dobře. Kde vlastně je vstup do Voltu, by mě zajímalo, protože oni bez tak budou schovaní právě v tom Voltu, tak já bych rád věděl, kde je ten vstup. Je tamhle za těmi dveřmi, ale jsou zamčené z druhé strany. A je na nich past. Nemám ponětí, jak je otevřít, ale počkej chvíli. Před časem jsem našel tuhle kartu a nevím, k čemu je. Rebeka mi řekla, že se nějaké zvláštní dveře nacházejí nedaleko místa, kde drželi Chrissy. Možná, že ta karta otevře ty dveře. Vezmi si ji. Dobrá, zkusím to. A děje se tu ještě něco zajímavého? Jen ty problémy s NCR, ale myslím, že to vyřeší ta dohoda, kterou navrhuješ. Dobře. To bude všechno, už půjdu. Tak jo, tak teď tedy nastal čas, dámy a pánové, se teda vrátit do Voltu 15 po těch x letech akorát za jinou postavu. Podle rozhovoru jsou tam teda dva vchody. Buď to tady jeden,
který se nachází za zamčenými dveřmi a nachází se tam past, ale mám takový dojem, že moje skilly asi nebudou dostatečně veliké, co se týče odemykání a odjišťování těch pastí. Samozřejmě sami jste to viděli, jak jsem tam ještě za Bishopa, jak jsem mu tam odemykal ten trezor, jak to tam buchlo, když jsem odstraňoval ty pasti, takže na to si netroufám. Takže když jsme rovnou dostali oficiální přístupovou kartu k alternativnímu průchodu, jo, tady tuhle, tak proč to nevyužít, dámy a pánové, že jo, takže půjdeme tam a uvidíme co a jak tedy. Tak. Takže tedy. Použijeme tohle, kartičku. A jdem. Jedem. Tak. Dobrá, a jdeme. Zkusíme to nějak fikaněji. Promluvit si tady s touhle babou. No dob! Tebe neznám! Kdo sakra jsi? Jmenuju se Pat. Jsem tu nováček. Aha, jasně, promiň. Ještě tě neznám, pokračuj dál. Jo, a teďka můžu v podstatě tady projít za vůdcem těch kánů bez jediného výstřelu. Jo, můžeme nejdřív teda tím pádem zlikvidovat jeho a potom se o ty jeho kumpany postarat s trošku spožděním, dámy a pánové. Takže takhle, nejprve, když tady mám tu možnost, když oni na mě neútočí, tak já to tady prozkoumám trošku. Jo, protože tady mají doktorka. A ten myslím jako jediný si s náma může pohovořit a neobratí se proti nám jako nepřítel. On dokonce možná i bude rád, až potom ty kány tady všechny vyřídíme, ale jako celkem se to dosti zase rozrostlo. Asi nabrali nové lidi po tom, co jsme vlastně zlikvidovali v tom prvním Falloutu. Přemoc jich asi přežít nemohlo. Mně se zdalo, že jsem teda jako vyrubal všechny. Tak. Tady máme nějakého doktora, tak co si zač? Ahoj, jmenuji se doktor Jones! Ty vole, tady je taky doktor Jones. V poslově je, vole, advokát doktor Jones. Tady je doktor Jones. Všichni odkazujete na toho Indiana Jonese. To je strašné, dámy a pánové. Ahoj, jmenuji se doktor Jones. Můžeš mi říkat doktore. S čím ti mohu pomoci? Chci ti položit pár otázek. Co chceš vědět? Pracuješ pro Dariona? Ano i ne. Nevybral jsem si to. Jsem tu vězeň. Darion je tu už dlouho a potřeboval nějakého doktora, který by se o něj staral. Kanové mě tu drží pro svou potřebu, ale raději bych pracoval pro lidi z té komunity nahoře. Nemají tam žádnou lékařskou péči a myslím si, že bych jí mohl být opravdu hodně napomocný. To je od tebe velice šlechetné. Co chceš vědět? Můžeš odtud kdykoliv odejít? Ne, jsem tady vězněm. Nemůžu ani odejít, abych doplnil lékařský materiál. Darion mi posílá všechno, co potřebuju. Rozumím. Nejspíš nejsi natolik důvěryhodná osoba, aby si zasloužil svobodu. Ne, vole, to ne, to je mi líto. Co chceš vědět? Co mi můžeš vlastně říct o Darionovi? Darion je, stručně řečeno, případ pro psychiatra. Má v hlavě víc vrtochů, než jeho pes blech v kožichu. Jestli tomu dobře rozumím, tak kdysi dávno byl členem nějakého gengu, který si říkal Kanové. Ti unesli dívku jménem Tendy, kterou drželi jako rukojmi. Drželi pod zámkem kvůli výkupnému. Její otec si ale si to nenechal líbit a najal žoldaka. Nás, dámy a pánové, aby mu ji našel a přivedl zpátky. Darion byl jediný kán, který ten masakr přežil. Ach takhle. No, a stačí, aby přežil jeden a zase se to rozprostře mezi jinými lidmi, protože lidi jsou snadno manipulovatelní. Jo. Teď je z něj paranoik. Myslí si, že ho Tendy chce zabít. Je posedlý pomstou a chce, aby Tendy zemřel. Cítí se vinen za to, že se schoval a přežil místo, aby zemřel spolu se svým gengem. A tak dále. Seznam
seznam jeho obsedantních vizí je opravdu dlouhý. Musím říct, že tvoje vědomosti jsou opravdu pozoruhodné. Co chceš vědět? Jak se sem vůbec dostal? Byl jsem unesen. Cestoval jsem z Volt City do Nurena na zaslouženou dovolenou. Jednou večer jsem si šel lehnout a ráno jsem se probudil spoutaný a s roubíkem v puse. Za týden nebo dva už jsem byl tady. Od té doby tu jsem. No, to je mi líto. Říkal jsi, že má Darion psa? Jo, má psa. Osobně si myslím, že je to ten nejhnusnější a nejodpornější čokl na celém širém světě, ale na druhé straně to vypadá, že má Dariona docela rád. Takže to s ním snad nebude zas až tak špatné. Aha, díky za upozornění. Co chceš vědět? Už nic, díky za informace, půjdu. Dobře, tak se měj a vrať se, až budeš něco potřebovat. Jo, to si piš. Vrátím se, až budou všichni tady ti kanové vyrubaní, včetně jejich vůdce, toho Dariona. Ale každopádně je to tady trošičku jinačí, mi přijde ten interiér. Tady není ten průchod z té chajdy, ten je posunutý teďka zde. Jo, dveře jsou vyražené. Ale jinak to tady vypadá v podstatě stejně. Aspoň teda ten layout těch chodeb zůstal stejný. Tak, mám takový dojem, že ten Darion se schovává v tom nejspodnějším patře, tak tam zajdu a už teda si to s ním budeme vyřídit jednou pro všechny, dámy a pánové. Takže. Já jen doufám, že jsem na ten kombat dostatečně vyzbrojený, protože si pamatuju, jak jsem tady přišel při prvním průchodu, low level loser, jo, a jaký jsem s tím měl problém. Protože mě tady všichni ti kanové pak rozstříleli a nebyl to dost dobrý pohled, jo. Tady asi to bude on, tady bude ten jeho čokl. A jdeme teda na to, dámy a pánové. Uvidíme co a jak. Tak, dobrý den. Tak konečně jsi tady, spasitel utiskovaných, ochránce práva a symbol naděje lidstva. Taková blbost. Poslyš, ještě než začneš s těma otravnýma žvastama, chci ti říct, že ti na ně seru. Takže co kdybyste se teď vykašlali na formality a přešli rovnou k věci, ať tu máme z krku. Právě jsem se totiž rozhodl, že z tebe udělám žradlo pro mýho psa. Vem si ho, čerte! Jak originální jméno, čert. Ty máš plamenomet. Ty zmetku. No tak to ne. To si spolu nebudeme rozumět. Hoši, jako, ale proč jste tu pochodovali se mnou? No, pojďte. Teď ho doděláte. Je. Všichni vysazejí na ty kompaniony. Konečně, aspoň jednou. Teď jsem si říkal, ty vole, jestli to nebyl Cassidy. Cassidy naštěstí stojí tady. Tak. Toho Julesa to chrání dobře, ten habit, když to tak vemete. Tak, tohohle odprašíme Broxnou. Kolik ještě máš? 6! A lehni! Ty to samé. Nová úroveň. Ne, nechci ukončit. To zase není také strašné. Pokud ještě mi teda tíhle z dva něco, mě něčím nepřekvapí. Aj, kolik máš? 27 z 94. To se netrefí, musím jít blíž. No pojď. No, a teď ještě ty a ta jeho nejhorší ochranka bude z krku. Pane z krku, Barty. Tak jo, na tebe si vemu tohle a rozstřílíme tě takhle. Na to tata. Ratatata. A ústup. Hezky. A je to. Tak.
Jestli si říkáte, proč na nás nevystartovali tady tihle zti, ostatní kanové, tak to je z toho důvodu, že jsme dostatečně daleko, dámy a panové, takže na nás ještě jsou krátci. To až vyjdeme tam, tak to bude horší už potom. A jsem úroveň 20, slavím druhé kulatiny s pírošem, výborně. Tak, lehké zbraně si zvýšíme, ať mám trošičku efektivitu na ně. Na těch 111, odkaz na Fallout 4, Volt 111. Co si ještě zvýšíme? Co jsem si to ještě chtěl zvýšit? Energetické zbraně si zvýšíme trošičku, tak. A to bude prozatím stačit. Tak, teď jenom... dáme si tady všechny ty věci. Sice můžu vzít plamenomet, tež jako a prodat ho, ale... prdím mám na to. Já si radši vemu tady všechny zbylé náboje, které tady máme do něčeho. Tak, ještě tady nám leží skukany na tajnačku. Měl bych si potom hlavně udělat tež pořádek v těch nábojách zase a tak. Jo, počkej, tady leží ten. Darion, to ne. Já jsem ani si nevšiml, kdy ten pes umřel, jestli teda umřel. Nevidím nikde tu jeho mrtvolku. A heleme se. Energopěst. Výborně, to pak někomu můžu dát. A může to na něco použít. Tak, máme tady ještě něco někde schovaného, někde na zemi. Asi ne, dámy a pánové, no tak... to jdeme vyřídit teda s těma kanama. Ale ještě bych se mohl vylečit, co říkáte. Než ten cirkus spustíme. Máme přes 100 steampaků. A přes 100 životů, dámy a pánové, no to je mi. To je mi teda podívaná. Tak jo. No a pojďte. No, pojďte na mě. No. Aha jo, já jsem na řadě. Si říkám, proč neběží. Dementi, ježiš, nemám zase. Musím přebít. Zase přijdu akční body. Tak a rychle. Oši, ty vole, kaž jste se tam ztratili. On si na mě vzal buffa, teďka bude silnější ten hovat. Ha. A nic. Nic se mu nestalo. Nestalo mu to za to. Protože už dávno není. Tak si aspoň před... tak měl aspoň před smrtí dobrý pocit. Tak. S Bohem. Říkám s Bohem. On neumí umřít. Z brokovnice, no. Tak jo, aspoň vždycky ti kompanioni dodělají. Když už tak už. Zatím klepu nedělají taky problém jako při prvním průchodu. Vždycky mi rozstříleli. Takhle mi rozstříleli, dámy a pánové. Tak jsem rád, že teďka takhle fofrujuje. A zpátky. A do břicha. No, snad nejsi ještě hodná. Ježíš, oni jsou hovada, oni používají s tím pak. Ale bylo jim to k prdu. Ta už vytekla. Nebudu dělat ten vtípek. Ženy a krev. A je to. Bylo také strašné, možná jsem ještě daleko líp vylevelovaný než v tom druhém průchodu. Si pak udělám zase z někoho přenosný muniční sklad. Asi si to udělám teďka z kocoura. Ten muniční sklad, protože... protože víte co, on sám je ten voják. Tak myslím si, že by to bylo také symbolické a dobré. No, už se mi to tam nevleze, že? No, nevleze. Tak, pojď sem. Kocoure. Tady ti dám věci. A hlídej. Pak si to vemu a zas budu kšeftovat. Tak. Jo. No tohle vemu na prodej.
Tohle si vemu. Zaručeně. Dalších 10. A kde ještě ten jeden rozpůlený frajer, kterého jsem tady slyšel vlevo trošku caknout. Co tu není? Už tu nikdo není. Všichni jsou mrtví, Dave, na tomhle tom patře aspoň, dobrá. Tak fajn. To je povzbudivé, ještě nám zbývají 2 patra voltu. Co to tu máme? Součástky do počítače. Víc už toho neunesu. Pche. Vážně. Kolik toho mám u sebe, pro boha? Možná ta... No jo, ta pěst ještě. A tohle. Jak říkám, budeš můj muniční sklad. A zbraňový sklad. Tak, i tohle ti tam dám. A nebo ne, tohle ne. Tak. Takže co jsem to tam viděl, to byl Super Steam Pack, nebo co to bylo? Ukaž, co to bylo. Jo, Super Steam Pack. Zajímavé, Steam Packy se nestakujou, ale Super Steam Packy už jo. Jak říkám, zajímavé, dámy a pánové, v skutku zajímavé. No. Tak jo, takže jedno patro by teda bylo a teď teda jdeme do patra, ve kterém jsme ještě nebyli, to které jsme přeskočili, když jsme se měli z povrchu do dvojky. A tady budu hnedka stát u vchodu, no. No, a už je to tady, no jo. Měl jsem zautočit jako první. Tak je, tak přebijem a budu doufat, že to neschytají kompaňoni. Tak ukaž. To možná půjde snadněji, než jsem čekal. A ještě ty. Tak. No, 2. Ještě tady z vrchu není asi určitě. Ne. Moc jich tu nebude, ale. No. Moc na mě se, moc se přede mnou neohaní, protože já když se oženu tady tímhle, tak to pro tebe dosti špatně dopadne. Tak, pokračujte, hoši. Ta zdraha. Už se bojíš, co? Aha, ne, to byl ten chlapek, ne ta ženská. Ale kocouru se o ní postará. Už si ji tam obkličuje jako kočkovitá šelma každou svoji kořist. Tak. Ratatata. Jak tady ta zdrha, ty vole. Jo, není mrtvej, on leží na zemi, ale tak do ženské mě to vstřelit teda laká víc, tak a ještě ty, aha, a máš to, aha, nemám dostatek akčních bodů, výborně, umístím, dobře, tak. Nějací lehci mi teď ti kanové přijdou, si pamatuju, jaký jsem s něma měl problém tehda zpátky, jak jsem to projížděl poprvé. A teď úplně jináčí písnička. Hele, se granát. Dalších 100 dolarů. Tak. To je taká kupa, vole, všichni tu leží jak kupa brambor. No a to už jim nechám, nemám místo. Není čas na sbírání pičovin. A tohle ale už pičoviny nejsou. Granáty vemem, určitě se budou hodit někdy do později. Tak. A jo, ještě tady tahle. No vida.
Já se dím, že ty granáty ještě vůbec unesu. Tak, odbít to. A už nám zbývá jenom jedno patro. Počkat, nejsou tady ještě nějaké skříně nebo tak. Vím, že tady se mi ve voltu 15. Jo, určitě vyplatilo hledat i tady někde, protože se mi tady poštěstilo a našel jsem hnedka ze začátku loveckou pušku. Ale myslím si, že opakovaný vtípek už asi nebude vtípem a už to tu asi nenajdu. Ne. Ne, kašlu na to. Stejně, myslím si, že máme tady dostatečně větší loot z těch kanů, tak proč? Proč tady hledat něco extra? Co mi stejně nijak nepomůže. A bude jenom zbytečně zasrvat inventář. Tak a teď zde. Jo, tady jsi schovaný, asi si říkám, že nás je tu nějak moc. Ale ne, takhle ne, dávkou jsem chtěl. No, to je lepší. Tak ať tu všichni naběhnou. Jeden, druhý, tady ještě ta ženská, s kterou jsem předtím tam mluvil. Všichni tu naběhnou. Novida. Tak jo. Obětujeme jedno kolo, stejně tu nikdo není, tak než tu přiběhnou. No, tady ještě máme plešou na sice, ale ten ať si obětuje svoje kolo. Tak. Mysnul si, jo? Ne, počkej. Brání mi to a teď. S bohem plešingře. Co? Ty hňupe! Tohle jsme si nedomluvili. No tak. Ty hajzle jeden. Ty máš teda štěstí. Vážně. A pojď. Teď to bude jedna báseň. Nebude. Počkej, jenom musím přebít. Tak. Kdyby to šlo i v nějakých těch deadmatchích. Počkej, musím přebít, hned se ti budu věnovat zase a piv paf a už by to šlo zase. Tak jo, postarejte se tam o ně. Strážce Voltu 15 byl zabit, výborně. Jaký strážce Voltu 15? To je Khan. Nikdo jiný než jenom obyčejný Khan. Tak, teďka už tu práci dokončím pořádně, teďka tady fakt nikdo nezůstane. Nezůstane, aby zase mohl o generaci potom dopředu zase potom někdo mohl zjistit, že kanové se zase obnovili. Byť to nám je taky rozpustím, tak jako se to teď povedlo kocourovi, tam tu ženskou, pomocí té plazmové zbraně. Ty vole, ale tak ty se mi nelíbíš, hochu. Teprv máš 60 ze 78. Co jsi za bastarda, no? Vidíš to, že to umíš. Teď ještě tady táhle frajerka. Hezky. A je to. Ta se mi líbí. Tak další. Další looting time, dámy a pánové. Tak to vám nechám, to si strčte do říčky, tohle nechci vážně. Granáty, tohle. Granáty možná teďka už začnu pomalu používat, jako sice vrhací zbraně stále nemám na tom, nebo že bych to vzal na prodej. Jo, já to vemu. Granáty sice stále nemám na nejvyšší úrovni, ale tak kaj to vždycky tam dopadlo, tak to tam vždycky buchlo. A úplně v pohodě. No, tak asi ne. Tak asi tu energorukavici brát nebudu. Ne, Sulíku, s tebou jsem nechtěl mluvit. Já jsem chtěl tady s tou mrtvolkou vedle. Tak, tady, no.
Ty vole, ten tu má patron. Sí, patron. Tak a kde jsou ještě ty dvě rozpuštěné borky? Tady ten pixel. Opakovací, ne, to je stěna, vole. Prdím na to. Teď ještě doktor. A Volt bude teda už vyřízen. Pak ještě rychle vyřídit tu záležitost s tím NCR. A budu mít splněno. Jo, doktor Jones, to jsi mi říkal. Darion je mrtev. Opravdu? To je skvělá zpráva. Co teď budeš dělat? No, myslím, že nemá cenu, abych se vracel ke svému dřívějšímu životu. Místní komunita nemá žádnou lékařskou pomoc, takže si myslím, že jí prostě pomůžu. Ještě jednou děkuji za mé vysvobození. Samozřejmě. Naschledanou. Tak. Tak, nezbyl už tu žádný kan, ne? Nějaký opozdílec opožděný. Ne. Počkej, na povrchu jsou vlastně ti dva ještě, kteří tam věznili tu Chrissy. Cassidy. Už i ty? Jsi tak zblbnul? Tak ještě rychle tam odprašíme ty dva. A bude definitivně po těch velkých kánech. Tak a jedem. No. A teď už to bude jenom taková třešnička na dortu tady. Jenom taký zákusek, desert tady tihle dva. Vidím, že jsi zpátky. No, tak uvidíme, kdo z nás dvou to přežije. No to se neboj. Přežít to přežiju já. Ty ne. No. Tak se předveď, Karle. Minula. Nechám tvou mrtvolu schnit v pustině! No, to si spíš říkám já, že ji nechám hnít. Až se z ní stane hnítka, nebo hnětka. Tak, dobře. Ženuška by byla. A teď ty. Naběhněte tu, ať tu nemůže utéct. A jdeme na to. A je to, dámy a pánové. Velcí káni jsou mrtví. Tak. Ne, to už neunesu. Tak, dobrá. Vypadá to, že až přijdu do NCR zpátky, tak bude asi menší buying time. Nebo selling time spíš, tak. Čekaj, já to uložím pro jistotu, kdyby náhodou nějaký crash nebo něco. Ještě přebiju. Uložíme. A jdem. Takže tedy, chlape. Splněno. Tobě se to povedlo, příteli. Už nejsme pod Darionovým bičem. Děkuji ti. Jsem teď připraven jednat s NCR. Stačí, aby nám poslali někoho ze svých lidí a můžeme uzavřít dohodu. Dobře, to rád slyším. To rád slyším. A ještě tady třeba Rebeka nám nemá něco co říct. Díky za všechno, co jsi pro mě udělal. Nejenom pro tebe, ale pro všechny tady skvotery. Takže tedy jo, dámy a pánové, jdeme teda zpátky do NCR. Autíčko bych už měl mít hezky upgradenuté, takže potom se tady vrátím zpátky už s autem. Co je? The village weakens. It is harder to touch your dream. Co to mele? Vždyť jsem ti tam dal kukuřicu! To neumíte zasadit z té další kukuřice, další a pak další a pak další? Ježišmarja, nenažraní parchanti. Vem je ten pocit viny. Nevyvoláte, hlavně po tom, co jsem vám tam zasadil tu kukuřici. Tak jo, žádný random encounter. Až jenom tam na tu blbost s tím Hakuna Matatuinem.
No, každopádně, schovej zbraň. Schovej zbraň, říkám tak. To samé ty, kocoure. Schovej zbraň. To samé sulík. Tak. Počkej tu, dokud se nevrátím. Ne, hovno. Schovej svoji zbraň, tak. To bude prozatím všechno. Tak. A teď teda jdeme prodávat. No tak co prodáme tyho toho papu? Máme na prodej. Tak 450. To jsme toho moc neprodali teda. To jsme toho moc neprodali, ale tady ještě vidím. Tak co ti za, co ti střelíme k tomu? Co ti střelíme? No ty náboje ti prodáme. Aha, tuhle pušku, no. Doufám, že to není ta, kterou držím v ruce. Vzal jsem totiž dvě. Jo, já jsem sám sobě jako jedinému ještě neodebral ty zbraně. Počkej. A naučíme se ještě tak, být poslušným. Zase je večer. Tak. A jdeme teda na... Teď jdeme teda ještě Tendy oznámit. Co to je za chlapa? No to je jedno. Jdeme ještě teďka Tendy rychle oznámit, že jsme vlastně splnili úkol. Vyrabovali jsme tam, nebo nevyrabovali, vypili jsme tam všechny ty dementy v tom. V tom voltu 15 ty kány. A zároveň jsme ještě přinutili ty squattery, aby jednali s NCRkem. Tak fajn. Tak opětovně musíme provést Pyrův manévr. Kvůli paranoidnímu šerifovi, který nám je z nějakého záhadného důvodu prostě střílí. Pořád. Pořád a pořád dokola, já nevím proč. A teď teda... Teď teda co? Přinášíte nějaké nové zprávy ohledně té záležitosti s voltem 15? Ano. Výborně, pustím vás dál. Jako ne, že by ty dveře nebyly odemčené, ale co bys mi jinak udělal? Kdybych tam šel. Tak. Tendy, mám pro tebe dobrou zprávu. Back, are you, stranger? So the job's done? Do we have access to the vault? Většina věcí už je vyřešena. Jsou ochotní vyjednat. Pomozte jim stát se soběstačnými a oni vám na oplatku poskytnou přístup do voltu. So they finally got reasonable. I can bull the Congress into sending supplies and techs. You sure we can get into the vault? Zcela určitě. Byli tam nějací ubožáci, ale dostali ode mě na prdel. I've always believed in fair pay for fair work. My assistant will square things up. Dobře, díky. Tak, Guntere. Jste zpátky! Co potřebujete? Jdu si pro svoji odměnu. Takže smlouva říká 500 babek. Tady jsou. Výborně. Tak, teď se tam zajdu podívat zpátky. Jak to tam vypadá, jestli už jsou pod vlajkou NCR. A teď jsem, ty vole. A tu nejdůležitější věc jsem neudělal. Já jsem neskontroloval počítače ve Volt 15, abych se podíval na lokaci Voltu 13. Já jsem ichtil. Ježíš Maria, já jsem stará seschlá senilní hrušeň, to není možné, dámy a pánové, tady tohle sto. No jo, no, co chcete, když už točíte zase takovou dlouhou dobu, ta LPčkařská demence se vždycky po téhle z té době vždycky dostaví. No, každopádně teda, já ještě rychle zkontroluju toho cipa tady, jestli už mi teda ten kapucín tam namontoval ten upgrade. Říkal, že to je, že mu to zabere 6 hodin a už je to 6 hodin a pár dní. Tak se mu musím hlásit, nebo už to můžu používat rovnou to auto.
Tak a je to, Claudia je nainstalovaná. Tak fajn. Tím pádem bych to autíčko měl mít o něco rychlejší zase. A tím pádem bych měl mít i méně šancí, že bych na nějaký random encounter narazil. No fajn, ale teďka ještě uvolníme místo, když už to tu mám. Takže prdneme tam ty granáty. Tak tohle. Myslím si, že nebudu muset tahat všechny ty věci sebou. Ne, víc toho tam potřebuju dát. 10. Ještě víc. Takých 16. 500 bude stačit. Tak. Ještě něco, co by se mi tam šiklo. Tohle dáme pryč. No a jdeme se tam teda podívat. A vyřídit ještě ten rest. S těma komplama. A nejenom s něma. Tak jo. Kde to je? Jo tu. Já to mám posunuté. Dobrá, to by bylo squat. No ty vole, to je změna. Pole tady máte. Vlajka NCR, výborně. Takže jde vidět, nebo vypadá to, že to teda ta Tendy popohnala dosti rychle. No a hned jak je to tady živější, dokonce tady mají i nějaký svůj záchod, či co to je, tady nějaká stavba. Díky za všechno. Aha. Co ten doktor tady slavný, jsi spokojený? Ahoj, rád tě zase vidím. Všichni tady si moc váží toho, co si pro ně udělal. Já osobně jsem rád, že jsem odtamtud konečně se dostal. Pracovat pro Dariona byla jedna velká noční můra. Rado se stalo. Co kdybys mi o sobě řekl víc? Dobře tedy, tady je můj příběh. Pocházím z New California Republic. Velmi brzy jsem si uvědomil, že má nadání na všechno, co se týká lékařské. Že mám nadání na všechno, co se týká lékařské praxe. Takže jsem se napřed učil pod dohledem doktorů z NCR, až jsem se naučil všechno, co jsem se naučit mohl. Rozhodl jsem se, že se ještě více zdokonalím, a tak jsem se vydal do Walt City. Měl jsem to štěstí se setkat s doktorem Trojem, který ošetřoval nemocného pacienta mimo Walt, abych to zkrátil. Souhlasil jsem s tím, abych mohl dokončit svůj trénink, a ve Walt City, když jsem poté výcvik dokončil a chystal se, že si na chvíli odpočinu a vstřebám získané zkušenosti, zajal mě Darion a zbytek už znáš. To je hrozné. Doufám, že se ti bude už jen dařit. To také doufám. Myslím, že mé lékařské dovednosti tady budou k užitku. S Bohem. Tak fajn. Vypadá to, že si na nic nestěžuje. A tady Zek. Zkontrolujeme všechny, když už jsme tu. Díky za šanci k novému životu, jsme tvými dlužníky. Ale rádo se stalo. Jenom jsem vyrubal pár dementů. Tak jo, tak ještě se teda mrkneme do těch komplů. Ne, teď nevím do kterých přesně, to tam se má člověk podívat. Jestli do komplu tady u toho doktora, anebo... Ne, ty se zdají být rozbité. Tak možná ty komply tam dole. Úplně dole. Tak jo, tak jinak by to nedává smysl, proč by to jinak bylo u doktoru. No, tady je funkční kompl, jasně. Tak se stihli rozložit, to bude těch krvavých skvrn, kolik toho tu je. Boxer z Osny, vypadá to jak nějaká bedínka spíš. Tak ukaž, co tu máme. Přihlásíš se do počítače a rychle prohledáváš všechny dostupné soubory. Mezi některými osobními záznamy nacházíš několik podrobných zpráv o NCR. Vypadá to, že v jejich vedení je špion. Kopíruješ data na holodisk. No jo, to je sice hezké, ale rád bych ještě zjistil to ohledně toho Voltu, tu lokaci. Každopádně to si stáhnu. Kopíruji data z disku, takže co tady máme? Špionážní holodisk NCR. Informační holodisk New California Republic číslo 5.
Na tomto disku se nachází zajímavé informace o NCR. Celková měsíční produkce, rozpisy karavan, rozpisy bezpečnostních služeb, slyšení kongresu, tajná hlášení, rady diplomatická korespondence z New Rena, Redingu a Wall City a dokonce i několik týdnů známých mezi i několik týdnů záznamů prezidentky Tendy. Není tu nic o Voltu 13 nebo Geku. Všechna hlášení jsou adresována a podepsána jako F. No to je skvělé, ale teď bych rád něco zjistil o Voltu. Je tu ještě něco? Kromě informací o Špehovi v NCR neobsahuje tento terminál nic zajímavého. Aha. A co tenhle kompl? Ten by ještě mohl fungovat, nebo... No počkej. Tu je ještě funkční kompl a tady taky. No, já jsem tež, ty vole, hlava. Dubová, plesnivá, ovocná. Přihlásíš se do počítače a rychle prohledáváš dostupné soubory. Nacházíš lokaci Voltu číslo 13 a kopíruješ všechna dostupná data do svého Pip-Boye. Konečně! Oh, a je to, dámy a pánové, máme tu lokaci. Jo, neobsahuje to nic dalšího zajímavého. Ještě tady je ale počítač. Tak ukáž tady. Ježiši Kriste, furt jeden a pak druhý. Vždycky furt do někoho vrazím. Terminál indikuje, že všechny bezpečnostní systémy Voltu jsou mimo provoz z důvodu nedostatku energie. Nemáte energii. No co? To mi nevadí. Mě vůbec nesere tady tenhle Volt. Mě zajímá Volt číslo 13. Jehož lokaci jsem právě zjistil, dámy a pánové, v tomhle tom komplu. Výborně. Já viděl, že jsem tady na něco zapomněl, že jsem to nějak rychle svouknul. Dobré, příště dvakrát měř, jednou řeš, jinak se potom může stát, že budeme tady řešit něco na dvakrát právě. Zbytečně, když to můžete udělat rovnou. Tak jo, tak ještě si myslím, že bych mohl teda říct o tom Špehovi v tom NCR, právě té Tendy nebo Gantrovi. Nebo někomu tam z těch lidí. A zkusíme, jestli nepřijdeme na nějaké další extra ještě bodíky. No, uvidíme, no. Takže takhle. Uložit. Co zase je? Zase Discord. Na telefonu. Tak, tržiště. Ježíš, zase v noci! Mě už jebne, dámy a pánové, z toho. Přísám Bohu. Tak, vítej. Ano, jsem v NCR obchodně, to se neboj. Zas ten můj manévr, ty vole, kdybych aspoň mohl běhat rovnou kolem. Ale ten debilní šerif je prostě debilní a nebudu riskovat, že mě zase tam zmerčí a začne po mě střílet. Je to divné a fakt nechápu, co se mohlo stát. Jestli to nebylo fakt tím, že jsem tady jenom proběhnul ze zbraní, tehda, oni si mě ještě pamatujou, nebo já fakt jinak nevím. Tak jo, takže s kým si to tady mám promluvit o tom Špehovi? Vypadajícího vkusně oblečeného muže. Vítej v kongresu, jak vám můžu pomoci. Mám důležité novinky pro vašeho šéfa. Jako třeba? Někdo vynáší informace ven. Ne, to není dobré a teď mě omluvte, mám práci. Je, já jsem asi něco posral. On je ten Špech, počkej, vrať to. To on je ten Špech, s ním si nemám mluvit. S ním si promluvit nemám, ale... S Gunterem ano. A to jste vy, poslyšte, teď není zrovna vhodná doba na návštěvu. Vlastně si myslím, že by paní prezidentka raději byla, kdybyste
se už do ničeho nepletl. Děkuji vám a přeji hezký den. Počkejte ještě. Měl byste vědět, že máte v kanceláři špiona. Někdo se jménem začínající na písmeno F. Firgas! Tomu nevěřím! Tak se podívejte na tenhle holodisk. K čertu! To vypadá věrohodně! Postaráme se o to. Tady máte 4000 dolarů za informaci. Díky. Díky a přeju hezký den. No vida. Jak mi zdrhá. No však ty trestu neunikneš, ty parchante. No každopádně, dámy a pánové, vypadá to, že až ještě na jeden jistý quest pro rangery, o kterém jsem tam vlastně se tak letmo zmiňoval tam v tom rozhovoru, že mám pro vás jisté informace ohledně něčeho. Jo, tady mám jinak všechno splněné a až teda, no, díky tomu, že to tady mám zabagované, tak na ten quest tady s tím doktorem. Jo, tak bohužel tady to nemám. Ale jinak mám tady všechno splněné a příště už si myslím, že bych se mohl přivítat s váma tady u otrokářů. Splníme ještě pro ně jednu takovou jistou drobnost a příště už dámy a pánové budeme pomalu navazovat už na to, co jsme zjistili tady ve voltu 15, půjdeme do voltu 13, nalezneme gek a už si to budeme pomaličku štradovat zpátky do naší vesnice. Jo, dámy a pánové, ale tam je, ale nejdřív ještě tady, jak říkám, taková menší pracička pro ty lidi z těch rangerů. No ale aby se náhodou něco nezabagovalo a abych neloudnul potom hru zpátky a zautočil na mě celé NCR, tak já si to uložím hezky tady zpátky u auta a pak se tady na začátku dalšího partu vrátím a budu teda vyřizovat to, co jsem tady vlastně teďka vám všechno zrekapituloval. Jo, takže to tady uložíme ještě i pro jistotu permanentní save. Rangeři, tak máme uložené i jako kvikozní osadce máme uložené, no dobré dámy a pánové, no dobré, takže já už to tady asi teda pro dnešek tipnu, udělali jsme toho si myslím celkem dost, jo, za tu seanci jsem stihl vše, co jsem chtěl udělat a to je najít ten volt 15, tam vyrubat všechny ty kany, udělat vlastně questy pro celé NCR-ko a vyjednávat ještě s těmi squattery a vlastně zjistit i tu lokaci toho voltu číslo 13. Takže jo, dámy a pánové, zbytek nebo nějakou další várku toho, co nás tady ve Falloutu čeká, si necháme teda na příště. A asi takhle, takže pokud se videjko líbilo, tak nezapomeňte dát like, zanechat komentář, bla. Však to víte, však to znáte, co máte dělat. Kdo není idiot, tak ví, že ho do toho nenutím nasilím. A kdo není ještě větší idiot, tak ví, že to je pouze a čistě na něm, jestli to udělá nebo ne. Ale kdyby to udělal, tak bych byl samozřejmě radši. O tom žádná, dámy a pánové. Jediné ovšem ale na co apeluji je, abyste se podívali do popisku videa, kde naleznete všechny důležité odkazy na moje sociální sítě, Facebook, Twitter, na můj web, anebo případně na moji Discord skupinku, kde se můžete přidat a pokecat se mnou nebo s někým jiným, kdo mě sleduje právě tam na té mojí skupince. No dobrá dámy a pánové, takže já to teda tady nebudu nijak déle zdržovat, takže jestli už nemáte nic ničeho na srdci, tak se mějte zas příště u dalšího partu tady na Fallout, Posla smrti 3, nebo na King's Quest 2, zas příště krásně. Mějte se. Tutte la frut, s Bohem a zvoneček.